Dobrý den. Vítejte u speciálního bonusového dílu Události Luďka Staňka, ve kterém se znovu živě spojíme s naším speciálním reportérem Ondřejem Formánkem, který pro nás, jako vždycky, bude mít nějaké svoje speciální a možná trošku zbytečné zprávy. Ondřeji, slyšíme se. Kde jsi a co pro nás tentokrát máš? Já ti vůbec netuším, kde jsem, Luďku. Já jsem si to nějak nezjišťoval. Je to důležitý? Já nevím, tak u reportéru z terénu to bývá důležitý, ne? Já bych, hele, detaily neřešil. Dobře, no. A máš teda pro nás nějaké zprávy, Ondřej? Já bych se, Luďku, ještě rád vrátil k té zprávě, že se nám oženil Jiří Ovčáček. O tom už naši diváci samozřejmě vědí. Informovala už o tom snad veškerá média v zemi. Ale nikde této radostné události nedali tak zajímavý prostor, jako na mém oblíbeném serveru Novinky.cz. Tento zpravodajský server umístil zprávu o tom, že Jiří Ovčáček se oženil hned vedle článku o roztomilém poníkovi, který měří 50 cm a díky tomu může až do kuchyně. A vedle zprávy o tom, že gepard se želvou jsou nejlepšími přáteli. To jsou samé dobré zprávy, Luďku. Samé dobré zprávy. Ale pojďme dál, protože kolem nás se přeci děje tolik vzrušujících věcí. Na serveru iDnes například běží čtenářská soutěž o fotku nejroztomilejšího mazlíka měsíce. O ní tady vůbec nebudeme informovat. A ve zbytku Česka běží podobné všelidové hlasování o nejsympatičtějšího mazlíka, který půjde na Pražský hrad. K naší velké radosti v té soutěži postoupil Karel Janeček, který nazbíral v limitu dostatek podpisů a prozradil voličům, že jeho protikandidáti to mají spočítané. Odmocněna z pěti minus jedna lomeno dvěma odhadl Janeček šance na hrad. Já myslím, že je to jasný. Pokud chcete mít na hradě skutečné číslo, volte Karla Janečka. Je fakt, že Karel Janeček je asi nejzábavnější prezidentský kandidát. S ním by mohla být ještě sranda. S tím, Luďku, nemohu úplně souhlasit. Respektive, tvůj výrok je pravdivý pouze ze 100x0,5%. S Karlem Janečkem jistě bude ještě sranda, ale nejzábavnějším prezidentským kandidátem je rozhodně Pavel Zítko. Tomu pomáhala s prezidentskou kampaní Jana Peterková. Daniele Landu, Vlastenček, kde jsi? Kde jsi? Nespíváš Karla Kryla na náměstí? Proč jsi lidem sliboval, že jsi musíta? Proč jsi slíbil, že budeš bránit? Proč jim tvrdil hrnaně? Jsi lhář? Ano, tahle paní. S Pavlem Zítkem je totiž spojuje společná záliba v šíření dezinformací. Jana Peterková proto uspořádala Zítkovi například tiskovou konferenci u Karlova mostu. Na tu ale bohužel nikdo nedorazil. Takže to vypadalo, že Zítkova prezidentská kandidatura skončí debaklem a ostudou. Jenže omyl. Pavel Zítko na to máknul. A během pouhých 8 dní dokázal nazbírat potřebných 50 000 podpisů. Během pouhých 8 dní. Aspoň to tvrdí Pavel Zítko. Nebudou mít hoši z Deep Stateu vůbec rádi, protože právě teď, těsně před 2 hodinou, jsme dosáhli metu. 50 000 hlasů za 8 dní při úplňku, při volebním dni v Americe, kdy tenhle ten červený kapesníček tam má rozsekat ty podvodný modráky a teď děláme na tom a teď čekáme na další lidi, aby tady byla rezerva, aby jsme vybudovali tu nadstavbu, kdy zlý Deep State bude chtít vyházet nějaký... Zajímavé. Netvrdil Pavel Zítko také to, že Ukrajinci v podzemí Černobylu
věznili v řetězech děti a odebírali jim orgány? Jasně. A taky neúnavně přesvědčuje lidi o tom, že ve vakcínách proti COVID-19 je virus HIV. Ale pozor, ten chlapík se proslavil ještě dávno před pandemií. Už tehdy média zaujala jeho firma, která nabízela lidem možnost investovat do neexistujících kryptoměn. Deník N, 10. října 2019. Je to něco víc než skem, říká kadaňský restauratér s exekucemi, vábící na neexistující kryptoměny. Je to něco víc než skem? To je krásně řečeno. Ten chlap má talent. A exekuce, což je povinná výbava dnešního českého dezinformátora. Každopádně, poté, co se o jeho podvodnický biznis s neexistujícími kryptoměnami začala zajímat policie, přešel Pavel Zítko na čistý obchod s dezinformacemi. Dezinformacemi o těch vakcínách nakažených HIV a o dětech v řetězech v podzemí Černobylu a tak dále a tak dále. Pavel Zítko má 10 000 sledujících na sociálních sítích a jeho fanoušci mu posílají peníze. Zároveň rozjel parádní ezoterický biznis s fénem, který léčí vodu. Speciální červencová nabídka. Fén, kterým když pofoukáte vodu, stane se z ní voda studánková. Naše akční cena 2999 eur. Možnost vidět na setkání na Kocandě. No, Luďku, já myslím, že ani nevadí, že si na tom setkání na Kocandě nejspíš nebyl. Podle mě stačí, když tady Pavlovi vysolíš v přepočtu nějakých 73 000 korun a máš fén, kterým pofoukáš vodičku a máš z ní vodičku studánkovou. To je dobrý kšeft, no ne? To zní jako neodolatelná nabídka. Já o tom popřemýšlím. Prostě a jednoduše není žádný důvod tady Pavlovi Zítkovi nevěřit, že těch 50 000 podpisů za ten týden nenazbíral. Tady Pavel je pravdař. Navíc ty hlasy mu spočítalo jeho speciální výpočetní středisko, který operovalo v potrefený huse na hlaváku. Čau, čau, čau. Máme tady Libora a v zádech má potrefenou husu. Tak se podíváme, jak to tady vypadá v tom výpočetním středisku, protože první várka podpisů už pojede na ministerstvo vnitra. Tak, takhle, dobrou chuť. Tady se sbírají papíry. Tamhle je výpočetní místo a pak tady je centrum výpočetní techniky. Výpočetní středisko v potrefený huse na Václaváku? Ten chlap je boží. Ondřej, já jsem se asi zamiloval. Viď? A to ještě není všechno. Včera byl z toho svého úspěchu a z té dlouhé šichty ve výpočetním středisku tak v ráži, že ještě natočil se svými přáteli tohle půlnoční video. Včera byl totiž úplněk. A úplněk je pro Pavla důležitý. Dobrý večer. Vám. Všem. Čau, čau, čau. Ahoj, Čechoslováci. Tak takovejhle úplněk byl jako stvořený pro ten termín 66 dnů do 16.00 před prezidentským termínem voleb. Kdo to vymýšlel? Máš pravdu. Tohle je nejzábavnější prezidentský kandidát. Pokud se tím prezidentem nakonec nestane. To jo. A co tam máš dál, Ondřej? Dál tam mám svoji novou pravidelnou rubriku Zbytečné titulky bez zbytečných zpráv, která je určená divákům, kteří čtou pouze titulky zpráv a samotné zprávy je nezajímají. Pojďme na to.
Medvěd na konopišti chodí v kruzích, je frustrovaný, tvrdí ochránci zvířat. Končící karoch. Vrba byl řízek, který to brousil. Já se vždy lišil, věřím na minulé životy. Záklon, pád nebo grafický trik. Havlová sjíždí schody po zádech. Ondřej, opravdu nám k těm zprávám nic neřekneš? Nic. To je škoda. OK, tak ti, Ondřej, děkuji. I já děkuji. A pamatujte, že nic není tak o ničem, jako naše zbytečné zprávy. Počkejte, nikam nechoďte. Máme toho pro vás mnohem víc. A to i tady na YouTube. Jo, třeba tohle video je super. Tohle taky určitě. A tohle taky určitě. No a vždycky mají premiéru po 18. hodině u nás na MOL TV. Takže nás nezapomeňte odbírat. A to jak tady na YouTube, tak na MOL TV. Tak. A to je všechno. A dávejte na sebe pozor.